Nečusa jsem poky, vítám vás u dalšího videa a tentokrát nebudeme hrát Minecraft, ale Max Payne. Já jsem to předtím už hrál asi 1 nebo 2 mise, akorát, že jsem si to odmazal zase pryč, abych to mohl s váma hrát od znova. Akorát, že nějaké zajímavé, jo, se můžu takhle přeskočit. Upozorňuji, že to je 15 nebo 13 plus, že new game, 15 plus, myslím, no. Nějak jako. Co je to? Po mně nikdy nechtělo. Aha, tak asi to nejlehčí, nebo já nevím. No a takže tak, nemá to nejlepší grafiku, ale pozorujte, že to je, myslím, taká 13 nebo 15 plus. Nemá to nejlepší grafiku, jako, ale prostě je to tak, no. Počkat, nemůžu to. No. Aha, to je naplno. Nejde přeskočit, je škoda. No, takže já už nebudu do toho vám kecat a užijte si tady to ukázku. Jsem rád, že to teďka tak, na to, že nahrávám video jedno z Minecraftu a na to, že ještě k tomu teďka natáčím další, tak jsem rád, že to nějak extra nelaguje. Jako. Aha, jasný. Nic, takže tak. No a my jdeme teďka do akce, ne? Ne, ještě tady nějaký ukázky, to je jedno, já to přeskočím takhle, že takhle můžu posouvat, jenom ukázat, co tam je. Tak a teďka jdu domů a teď už vidíte, že tady jsou pohozený tak věci a tak a to už je ten začátek. No, takže zbraň už máme v ruce? Ne. Proč nemáme zbraně? Jo, už máme zbraň, dobrý. Listen, someone's broken into my house. Call 911. Is this the Payne residence? Yes, someone's broken into my house. They're still here. Michelle! Freeze! NYPD, drop it! No, please God, no. The flesh of fallen angels! Počkat. O, tady to zabitý dítě. Hejka, nevím, kudy se tam jde do té ložnice. No tady, Tady zabiju vlastně toho posledního. No, God, no, please, Michelle.
Oh, baby. Shell dokonce jmenuje, aha. Nic, tohle video bude docela krátký, asi jenom 10 minut. No, už máme půlku za sebou, už máme 5 minut pryč. Aha. Já vím, že takhle přeskakuju, ale já chci, abyste viděli aspoň nějakou menší ukázku, abyste to viděli co nejdřív, protože už jsem si zapl stopky, už tady máme 5 minut a půl za sebou, takže už jenom do těch 10 minut už je 4,5, takže ono, no, nepotřebuji. Ale jediný, co u tohle příběhu nechápu, když jí zabili ženu, proč nezavolá policii, proč to musí vyšetřovat on sám jako, to jediný jsem nepochopil. Ale jinak v pohodě. Dělej, vylez už. The station was drenched in gloom. Alex was a ghost, nowhere to be seen. I'd have to look for him. To se nemám zbraně. Jejk. Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast. Náboje. Beretta, kdybyste se ptali, tak to je tady ta úplně první zbraň, kterou my máme. Jestli jste si všimli, že když jsem vzal ty náboje, takže se to jmenuje Beretta Ammo. A tady máme léky, vidíte tady vlevo nahoře, tam máme léky. Takže tady je záchod, tak to zrovna asi nechcem. Máme 7 minut za sebou, takže za chvilku budeme končit. Ne, dělej, střílej. Yes. Nic, takže podělej. Nic, takže jo. Čekat někdo tady. Zbrkaru tady neměl, ty. Ty vole. They had ended up in the middle of a big-time crime operation. No nic, no. A to tady ještě tak trošičku narychlo projdu, ale fakt jenom narychlo, protože už máme 9 minut za sebou. Že já to ještě jenom narychlo takhle jenom prozkoumám. Tak, Beru si dáme. Už máme 9 minut a půl, takže já už se asi vrátím na to hlavní tady na stupiště, na to nádraží a tam to asi ukončíme. No, takže bohužel já zkusím se podívat, no to nejde asi.
to tam dát, jako aby jsme viděli jeho ten ksicht. No, ale už přesně teďka je 10 minut, takže já se s váma loučím odsud ze hry Max Payne a ještě tady se tady já s váma taky budu loučit a zatím čau!